Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Vám povýšil, začínáme přesně tam, kde jsme skončili úplně, protože to nahrávám ve stejný den. A rival, jasně, co je tohle, to neagresivní pak, dobře. Jo, pam. Tady jsme vyzkoumali tu anomálii. Ne, nevyzkoumali, protože zmizela. Oni zmizeli všechny ty. Jo. Hele, počkej, je tady ještě někde nějaká Trakon map? Jo, jsou, ale... Jo, dobře. Stop. Tady by mělo být tlačítko přestat sledovat všechny. Člověk, aby jim furt něco říkal, jak mají dělat. Dobře, vyzkoumej tam všechno. Tak. Dobrý. Co budeme dělat? Podíváme se na Dexalon. OK. Jo, vidíte to, já možná vím, čím to bylo. Ten nárůst toho energy, protože nám se dostavil ten přece ten power hub. Jo, to bude ono. Raltekové si přejí vyhlásit válku, jasně, to je ten, to je, my máme vlastně jakoby, jasně, ta značka znamená jako, že jsme ještě nerozhodnutí, co budeme dělat. Oni souhlasí, my teďka nesouhlasíme, jasně. Dobře, Raltek United Confederation. Jo, oni si to jako navzájem asi dali, jasně. A Defenzní pakt Confederate Husko Systems a Raltek United Planets. Defenzní... Takže my teďka na ně nemůžeme ani zautočit. Aniž by nám hrozila tady... odveta ze strany Ralteku. To je bomba prostě. Jak to, že tyhle ty státy spolu můžou nějakým způsobem komunikovat? Když před chvilkou válčili. Co je tohle z toho? Has Migration Treaty with Wool. Jo, Migration Treaty, dobře. Has No Migration Pact. Já prostě nepochopím tohle z toho. Kvesibor. Ale možná bychom mohli prostě dodrbat Ralteky. Jak jsou na tom? Ekvivalentní. Že bychom se spojili právě s Kvesiborem. Ne Kvesiborem, Kvefosem. Kde je Kvefos? Kde jsi Kvefosy? Oni to není první. To slovo Kvefos u nich, že jo? Combined Kvefos States. Jo, že bychom se s nima dali dokupy. Oni jsou co? Oni jsou fanatičtí xenofobové a tak to asi nepůjde. A pacifisti. Fanatičtí xenofobní pacifisti. Wow. OK. A s tím Kvesiborem. Jak je to s tím Kvesiborem? Můžeme jim nějakým způsobem... Oni zrušili ty ambasády, takže člověk ani nemůže už zvyšovat si nějak ten vztah mezi nima. Jo, to je tohle, to je jejich důvěra. Okay. Jejich důvěra se mění o minus 0,25 každý měsíc. Což je teda tohle. Terrorbombing? Cože? Jaký teroristický bombard? What the fuck? Purge policy, xenofobní bigotové. Změnily se nějak nabídky? samozřejmě, že ne. Oni mají Jo, stejně, kdybychom chtěli terraformovat planety, tak budeme potřebovat tohle, to terraforming gasy, co to nemáme. Jop. Pánové, nechcete wormhole station access? Allows the other party to build wormhole...
To je způsob, jak zjistit, jakou technologií se pohybují po galaxii, takže mají červí díry. Informace. Active sensor link, star charts. Vůbec nechtějí. For them to accept... Přibýt aspoň jedna. Aspoň jedna. A že by nechtěli nějaký minerály třeba. Asi nebudou chtít. Ježišmarja, to ne. Ale my prostě nejsme zrovna obratní diplomaté. Ocean World. Tady by se taky mohlo psát, jestli to je pro Obadíny nebo pro nás, ten Ocean World. Je to pro Obadíny. Je zajímavý, že Obadínové si nejvíc lebedí v arktickém světě a v oceánském světě. To mi nepřijde zrovna nějak extrémně podobný teda, ale dobře. I když teda ten oceánský svět může být taky nějak jakoby chladnější asi. Kdo ví? Tady, my máme nějakou smůlu na planety, tady to je hrozný. Tak, co dál? Nezaměstnanost. Jasně, tady, kde na Omikronu. Omikronu máme nezaměstnaný, to je poslední volný políčko. Tam jsou všichni šťastní, to je super, že jo, že jste všichni šťastní. Jídlo? Jídlo není potřeba. Upgradeneme. Tady vůbec nic není. Tam si můžeme dovolit postavit něco úplně zcela jiného. Nebo mining network tam rovnou postavíme. A nebo elektrárnu tam postavíme. Stavíme tam elektrárnu. Energy kredity se vždycky hodí. Jasně, postavíme tam prostě elektrárnu a bude. Počkej, jak to, že oni mají... To je ten Wandering Forest Reserve, on je tady fakt zobrazený, ten putující les. A já jsem to určitě věděl už, že? V minulých dílech jsem to někdy zmiňoval, teď jsem se zase uvědomil. On totiž, já tady koukám, teďka jsem koukal, jsem chvilku nemluvil, jsem si říkal, doprčic, proč? Tady je adjacency effect, když adjacency efekty jsou tady a tady máme tu hlavní budovu správní, a on totiž dává plus 5 society research tady, tý laborce, což je teda bomba. Což jsme teda mohli dát tady taky laborky, no. Ne, dobře, tak tady postavíme teda powerplant zase. Jo, normálně powerplant tady postavíme, to se bude hodit prostě, si myslím, furt. Tak, jak jsme na tom s výzkumem? S výzkumem jsme na to furt stejně, protože jsem to skoro neviděl vůbec puštěný, tu hru. Jo, mimochodem, tady jsem koukal, že už přidali, co je vyzkoumáno, tak to je taky super. To je, myslím, že nebylo. Dřív, protože jsem se, mám takový pocit, na to ptal kdysi někoho v komentářích, jak se podívat na už vyskoumané technologie a lidi říkali, že to nejde. Počkej, co to je? Proč tam je 31? To stojí kolonizace 31, teďka influence? Kde mimochodem máme tady máme kolonistickou loď. My chceme poslat na tu Naširu, že jo? Tady je jenom jedna planeta, abych tady neposlal. Jo, jasně, to stejí influence. To nestálo, ne? Že jo, to nestálo. To nestálo. OK. No, OK. Ne OK, protože já to nemám... Fuck. Jak to udělat? Já mám maximum systémů. Wait, what?
OK, dobře. Každý den se dozvídáme něco nového. protože já nechci dávat Dexalon pod správu. I když počkej, možná bychom ho mohli dát pod správu sektoru, protože tady je všechno už udělaný. Dobře, tak to dáme pod správu toho sektoru. Jo, to bychom teda mohli. Tak, teď jsem zjistil, že když kliknu na to, tak jsme v tom sektoru. To bude stát zase ale influence. Jo? Jo, já to musím takhle přidat. Jo, ono teďka musí to, ono to dřív šlo. Tak. Dobře. Nevím, jestli má cenu teďka zakládat jako nový sektor úplně. To asi úplně jako význam nemá. To stačí takhle. Akorát nevím, proč je to tady takhle rozdělený. Těžko říct. Tím pádem nám ale brutálně zase klesl počet energy kreditů, protože ta planeta... Tam se to postaví. Do prkínka. To si prostě nezbavíme toho. Počkej, tak... Teďka... Ještě před chvilkou jsem... Se mě to ptal, jestli tam chci se pohnout nebo kolonizovat. Teď už to tam rovnou automaticky jede. Jo, to jsou věci, to jsou věci. Hele, tady bychom mohli... Mohli bychom tady něco začít... agresivně... Ty, ne, Co to je za planetu vůbec? Kde je ta planeta? Tady. Tundra. Na Kyrem. Prdíme na to. Prdíme na to, kde máme tu... Jo, tady už seš. A zkoumá to. Ne, teprve tam jde. Dobře, tak tam jeď. To je fajn. A tady. Nová populace vzniká tady. Takže jídlo máme. Takže... Počkej, kde je ta? Tady. Já koukám úplně blbě. Jsem slepej už, já už dneska nemůžu teda. Už jsem toho nahrál nějak moc a už prostě dělám blbosti. Tak. Loď kolonistů. To bude pak dobrý, že to bude muset prodloužit tady ty systémy. Jestli to kolonizujeme, tak problém je, že ono se to stejně nespojí tady s tou planetou. Prostě tohle to je arktický svět, tak tam bychom potřebovali obadíny, že jo, samozřejmě. Otázka je, jestli se ti obadínové dají nějakým způsobem zlomit a jestli by se přidali k nám. Mně tady chybí prostě možnost tu nově získanou populaci, nově začleněnou rasu do našeho domína a nějakým způsobem motivovat. Jo, nějakým způsobem motivovat, aby se začlenili. Aby prostě se nespouzeli, aby se stali součástí našeho domínia. No, pozitivní je, že nezískávají o moc větší populaci. Ovšem, my jsme taky neměli dlouho nějak extra puštěný, takže tam to asi zas tak markantní nebude. Kde je ta? Tady seš. Běž to kolonizovat. Dáme to tém. Oho, hnedka nám to nabídne ten, naši Shira Prime, necháme to takhle.
Debris Analyzed, Regenerative Health Tissue, hele, to je dobrý, to tam máme rozdělaný, 10% Crystal Influence Society, jo, Crystal Forging Plating, ok, wow. Omikron, dobře. Zkoumá automaticky další, nebo neskoumá? Zkoumá další, tak to je paráda, to je chytrý, to je inteligentně udělaný. Tady už máme upgradenutý spaceport, takže můžeme stavět cruisery i zde, což je dobře. Přemýšlím, jestli tam nepostavit teda Destroyer Assembly Yards, což by nebylo špatný, vzhledem k tomu, že jsme blízko Raltekům a při případné válce by tady byl spaceport, který by byl schopný levněji a rychleji chrlit ty naše destroyery. Tady potřebujeme taky upgrade, takže to upgradeneme, protože to je na celý ty linii s tou, po celý délce té hranice, tak tam je to taky potřeba. Hitmar, tam je desert. Tam je desert world, že jo, ten můžeme kolonizovat, ten je 60% plus 15 building cost, no. Hele, prdíme na to a tady to postavíme. Zaska je zase kde, že? Kde to prdnem? Kam to prdnem? Nabízí se tohle. To by bylo asi lepší. Co jsme? Ty samé technologie, dobře. Tady se to rozšiřuje, díky tomu bychom měli zabrat tenhle systém. Tady ta planeta je na těch 55%, což je málo pro kolonizaci asi. No uvidíme, zkusíme to při nejhorším, to bude takový zmetek nějaký. A budeme tam posílat jenom ne zrovna chtěný obyvatele. Takovou tu, ne tu první třídu, že jo. Obyvatel. Tak, Gekoler, co se děje na Gekoleru? Tady se to postavilo. Tady se to staví. Můžeme asi mezi tím odemknout tyhle, když jsme finančně na tom dobře, tak to odemkneme, ať se to všechno odemkne. Tady se může všechno upgradeovat, to je paráda. Upgradeujeme určitě power plants. Všechno to upgradeneme asi. To máme. Zatím necháme to. Tak. Power plant level 3, tak to je paráda. A Betrayan power plant level 3 budeme upgradeovat až do Alleluja asi. Co máme dál? Colony development speed. Takže rychlost vývoje kolonie plus 25%. To není vůbec špatný. Z těch zbraní si myslím, že nic nepotřebujeme teďka. Další pak možností je ten Barrier Point Defense, což je víceméně vylepšená verze toho Point Defense systému, který už jsme vynalezli. Tohle je za 6300, to je masakr. Dáme tohle, protože se teďka chceme rozšiřovat trošku, takže to nakopneme. Krapet, jasně. A neagresivní pakt mezi Úzkostar. Oni se už usmířili, jo, trošku. Oni se, chlapci, trošku usmířili. To je od nich hezký. Nejsou tady už žádný na výzkum projekty. Tak se vrať na Omikron. Hezky domů. Tady něco je. To je special project. To je tenhle ten project. Urážka. Zase od Obadínu urážka. Že naše vlastně jakoby úzké vidění světa nebo úzká mysl, úzké myšlení kirlianského domína nás zaslepila. Jestliže si to neuvědomujeme, no to jsou teda řeči od nich. To jsou od nich teda řeči. Proč tady ještě nemám
proč tam nemám ještě ty? Jo, možná se mi to zdálo býti jaksi nepotřebné. A zatím se tam jenom přesuň. A kde máme druhou nějakou construction ship? Ty jsi až tady. A tady je construction ship, tak to je paráda. Počkej, proč tady není ten... To bylo nějaký rychlý. Postav to tady. To bylo nějaké rychlé. Dřív tak rychle. Jo, my jsme tam vlastně postavený. Jsi říkal, tam jsou postavený všechny ty... Kde to je? Tady to je. Všechny mining stationy a research stationy. Jsem si říkal, to je nějaká novinka, ale ne, už jsme to tam měli postavený. OK, takže se začínáme trošku rozšiřovat. Budeme muset postavit spaceport, protože budeme muset postavit orbitální hydroponickou farmu, aby se tam zvedlo množství jídla a rychleji se dělala populace, pokud to teda zase nějak nezměnili ten způsob toho osidlování. Ještě jsem se chtěl podívat na ten design těch defenzních platform. Tak, můžeme něco tady... To je do péčka. Akorát, že já ten péčko nemá. Co kdybychom tam dali ty torpéda? Protože ty torpéda, oni ignorujou štíty, takže jsou lepší než ty disruptory. 11.22, výrazně lepší než ty disruptory, nejsou lepší. A možná bychom tam mohli dát ještě jedny takhle. No zas tak lepší než tohle to není. To bylo 40, teď je 40,87. A 8 desetinek. Dobře, dáme to takhle a budou tam vždycky po jednom. Tak, akorát já jsem na Battle Stationu, ne na Defense platformě. jo, a já nemám na to energii, to je taky krásný. Fuck, tak tam dáme ten Railgun jeden. Jo, to vyjde akorát dobře. A nebudeme si s tím hlávat. Lámat hlavu. To je Defense Station. Já chci Defense Platform. Dobře. Tak. Tak. To je moc. Máme nějaký ten P-slot? P-slot vůbec nemáme. P-slot vůbec nemáme, což je překvapivé. Nevím, kde se nachází. Možná na bitevních lodích nebo na něčem takovým. Vylepšete senzory. Dobře. Jak to uděláme s těma štítama? Co když dáme teda velký štít, ale dáme střední antimetr? To je málo. Ich. Fuck. Shit. Budeme muset dát jeden střední, nebo nějaký menší tenhle ten místo malýho štítu. Na prd. Ech. OK, jasně. Třeba lepší reaktory. Už do těch systémů. Tak. Ale ne. My tady nemáme žádnou stanici, ani platformu, ani nic tady v tomhle systému. Přitom tam máme Betarian, který je docela... Budeš tam stavět stanici.
Tak. Upgrade. Nedá se kliknout na to. Kde to je? Tady to je. Tak. Upgrade. Během chvilky military power se teda nezvedla, ale co se zvedne, tak jsou senzory samozřejmě, což je super. Takže vidíme ještě dál. Jo. Prásk to se to trošku rozšíří, to je fajn. Na Romziru ještě. Ne, tady jsem to udělal. OK, asi jo. A tady. Dobrý. Tady to není úplně nějak extra potřeba, ale... Tady ne. Tady máme stanici, že jo? Jo. Dobře. Ty bys teda mohl jet sem, postavit tady research stationy. Ty teda vybuduj tady všechny mining stationy. Doufám, že tam není žádný jedno... Tři, dva, dobře. Tři, dva, jo, to je hezky rozdělený. Tak. A jo. To jsme taky zabrali. To vypadá, že jsme zabrali, ale určitě bude případ jak minule tady, kdy to bylo červený, ale nebylo to naše. Což bylo teda fakt vtipný. Na Omikronu se staví co, že to se nic neděje. Jo, ono se staví, ale pomalu. A na Kirillu už můžeme upgradeovat, protože máme nové technologie. Tak, to je paráda. Asi upgradeneme Beterian. OK, research complete, co jsme vyzkoumali. Ohohoho, advanced railguny. Prosím pěkně, to se mi líbí. To si nechám líbit, nové zbraňové systémy. Ohoho, battleship. Fuck yeah. Tady pak jsou robotičtí pracovníci, což je jakoby populace, že místo třeba Kirillianu nebo Obadinu, tak tam máte roboty, kteří ovšem slouží v podstatě jenom na manuální práce. A koukám, ale že oni mají, teda jasně, research output je minus 80%, dobře, tak na to se nebudou používat. Ale energy kredity jsou taky minus 40%, což je zvláštní. Minerály teda mají za 10%. Co je na nich zajímavého? A co bych docela rád i vyzkoušel, jako proč ne? Zatím teda možná necháme battleshipama. A co bych rád vyzkoušel je to, že oni mají 200% habitability. Takže vy je můžete poslat na planetu, kterou jinak neosídlíte. A aspoň z té planety tam něco budete mít. A předpokládám, že oni nepotřebují jídlo. Protože taky co by jedli, že jo? Možná maximálně tak olej a pivo jak Bender, ale... Takže celá planeta bude zastavená pouze minerálníma dolama. 200% habitability, takže můžou být kdekoliv, takže můžeme osídlit všechny planety v podstatě. Problém je, že se obávám, že bude pak spoura strojů a bude nějaký Terminátor nebo něco takového. To by asi nebylo úplně dobrý. Tohle to je ovšem zajímavý. Crystal Forge Plating. Ship Hull. To je místo v štítu v podstatě, jo? Přidáváte ship... Tak to je bomba. Takže my máme Crystal Infused a teď máme Crystal Forged. Tyhle si jsou... Je to vlastně jakoby následující technologie. Tohle předtím pak následuje tohle v technologickém nějakém vývoji. A tohle jako už nepotřebujeme, že jo? Proč bychom to zkoumali, když můžeme rovnou vyzkoumat tohle. Tak škoda, že tady není nějaký tlačítko, kterým bych to mohl zrušit. Protože čemu, že jo? No, tak já to průbnu, helejte. Protože co tady je jinak? Jinak bych zkoumal tohle, zkoumal bych to 20 let. Ne, tohle to určitě musíme, že jo? Časem.
časem. Co, jako čím dřív, tím líp samozřejmě. Ale teďka stejně bude potřeba trošku naši flotilu upgradeovat pomocí nových railgunů, postupem času nahradit destroyery křižníkama, nebo aspoň udělat tu páteřní sílu z křižníků a pak nově zabudovat do flotily battleshipy, bitevní lodě. Tohle ale mě zajímá, protože můžete, můžete kolonizovat, co se vám zlíbí, aspoň teda z hlediska minerálů. Tím pádem bychom měli ještě víc minerálů, mohli bychom stavit víc lodí a chrlit více, mít větší flotilu a začít nějakým způsobem aktivněji bojovat. Protože tady je těch planet spousta, který bychom mohli kolonizovat a jo, mě to zajímá, to chci vyzkoušet, takže to uděláme. Takže to uděláme, to jsou zase plány do hluboké, daleké budoucnosti, které se třeba nikdy vůbec nesplní. Ale to bude pro dnešek všechno. Já vám tady moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. A pokud byste měli nějaký tipy ohledně těch robotů, tak dejte vědět. Já se na to rád podívám, rád se něco přiučím a rád něco nepokazím taky jednou. Takže ještě jednou díky a my se uvidíme někdy příště. Tak čau.